Tímto distrackem pozdravuji Dominika Červenku a jeho bývalé přítelkyně a ty nejznámější Adelu Havlíkovou, Dominiku Zedníkovou a Kristýnu Žvákovou. Dominik Červenka je gay. Dominik Katana, šuka ho kotana. Není na prachy, ale chce všechno zadana. Dominik Červenka je konína, kde nož prachy, vadí se za to bude jako lavína. Dominik Červenka střídá holku jako divina. Jedu jí na konec a pak se k ní vrátí, je to konína. Dominik Červenka je píčus, prostě píčus. Dělá katy zadana, přitom stroje Galačína. Vlastně jak Gravena, přitom pořezaný kryp. Co ty si za Barbara, Dominik Makrela. Na pionierový mastil jak na záchodě. Hlavně, že na skutě plave jak na vodě. Je to prostě píčus. Dominik Praxity je prokon, protože je sám fake friend. Čus píčus, je koního. Přestan dělat rap a všem říkat jak si top. Tohle měl být distrack ze srandy, ale vymkl se mi z kontroly. Když šuka šlapy pro prachy, pan za pusu ty pejsku.